Ale já nevím, jo, to jsi... Tak dobrý večer, děkuji, že jste dorazili po několika týdenní přestávce. Ještě než přejdeme k dnešnímu tématu, tak bych vás chtěla pozvat, za týden chceme v neděli vyrazit do Muzea ležeství v Kbelích. Je to v neděli od 14:00 bychom tam šli, tak kdyby se chtěl někdo přidat, tak budete srdečně zváni, děláme jako skupinovější výpravu, vstup je tam zdarma, takže ani nepřijdete o žádné výraznější finanční prostředky. A od 14:00 bychom teda asi se sešli přímo před tím muzeem, ono se to dá docela dobře najít, je to asi stanici nebo dvě autobusem od metra Letňanek, takže se tam dostanete celkem snadno. Já to rozešlu ještě v pozvánce na příští týden na přednášku. A dneska jenom poprosím, kdo jste nám ještě se tady nepodělil s námi o 20 na pronájem místnosti, tak kdo můžete postrát, tak poprosíme. A jinak k dnešní přednášce, původně jsme mysleli, že uděláme tak nějak půl na půl Vítek a já o Krausovi a Dawkinsovi. Já jsem tenhle týden měla takové menší zdravotní problémy, takže já budu dneska moc ráda, když to převážnou část zvládne Vítek, a pokud se na Dawkinse nedostane, tak vám slíbím samostatnou přednášku někdy speciálně jenom o něm, až budu v trochu lepší kondici. A dneska se teda soustředíme především na Akademia Film a na Lorence Krause jako fyzika, protože tady máme fyzika mezi námi, takže myslím, že to bude nejlepší možnost. A když zbyde pár minut na Dawkinse, tak se s vámi taky o něco podělím, ale zatím bych to nechala takhle. Takže předávám slovo. Tak, já děkuji za slovo. A nejdřív si tady povíme něco. Za nějakou krátkou, stručnou, základní informaci o Akademii Film Olomouc, o jeho historii. Potom přejdeme k Lorenci Krausovi. A potom tady mám další jeden dokument a jednu přednášku, které také probíhaly na Akademii Film Olomouc a které mi přijdou také velmi zajímavé, proto bych se jim také chtěl věnovat. Skoro stejně jako Lorenci Krausovi. Takže to nebude jenom o Lorenci Krausovi. A potom ještě na konec takovou veselou upoutávku na jeden dokumentární film. Tak přejdeme tedy k historii Akademie Film Olomouc. Festival vznikl už v roce 1966. Už od začátku byl koncipován jako festival vědeckých a dokumentárních filmů pod záštitou Univerzity Palackého. Od 70. let se na festivalu začala podílet také Česká televize, která na festival dodávala své vlastní dokumentární filmy, které se tam potom promítaly. V 60., 70., 80. letech byl festival samozřejmě pouze československou záležitostí, ovšem postupně se tam začaly promítat i kvalitní zahraniční dokumentární filmy a potom po revoluci se festival stal mezinárodní záležitostí. Ovšem nějakou chvíli samozřejmě ještě trvalo, než tam organizátoři začali zvát atraktivní zahraniční hosty. Z těch hostů, kteří tam byli v minulosti, bych jmenoval například Steva Lichtága, kterého myslím možná znáte. To je první člověk, který se potápěl s bílými žralky bez ochranné klece. O čemž vznikl krásný dokumentární film, jehož název teď samozřejmě nevím. V nedávné době navštívila festival také Alice Andrews, která na Facebooku založila a provozuje stránku, která má 100 tisíce, možná až miliony odběratelů, I Fucking Love Science. Dalším významným zahraničním hostem v minulosti byl třeba Albert Barrel, který je autorem animovaných filmů Byl jednou jeden člověk nebo Byl jednou jeden život. Festival navštívili také Jeff Lieberman, který je autorem dokumentárního cyklu Time Warp, Andrew Holtz, který napsal knihu o doktoru Houseovi. Andrew Holtz je doktor, který v té knize rozebírá pravdy a mýty o lékařských postupech, které jsou v tom seriálu zmíněny. A
takovým posledním významným zahraničním hostem, kterého se mi podařilo dohledat, je David Barlow, který je lékař a který se zabývá natáčením uvnitř lidského těla. Pravidelně probíhají ozvěny Akademie Film Olomouc jak v zahraničí, tak v Česku, například v New Yorku, v Paříži, ale i v Praze. A musím teda být lokální patriot a pochlubit se, že letos budou ozvěny Akademie Film Olomouc i ve Znojmě. Vždycky se tam promítají ty, buď vítězné filmy, anebo filmy, další filmy mimořádné kvality, které ten rok na Akademie Film Olomouc běží. Jak vidíte, tak vedení festivalu se často měnilo, obvykle po třech letech, po čtyřech letech, pardon. Já tady mám pouze ředitele festivalu z posledních 16 let. Od letošního roku je ředitelem festivalu Matěj Dostálek. V minulých čtyřech letech byl ředitelem festivalu Jakub Korda. Právě díky panu Kordovi se Akademie Film Olomouc stal skutečně světovým. Většina těch zahraničních hostů, které jsem tady jmenoval, byla na Akademie Film Olomouc v době, kdy festival vedl pan Korda, a pan Korda tam poprvé dotáhl i Lorence Krause. V roce 2014 právě do Olomouce přijel na svou první návštěvu Lorence Krause. Uváděl tady film Unbelievers, který natočil, ve kterém vystupuje společně s Richardem Dawkinsem, Woody Allenem, Cameron Diazovou a dalšími významnými ateisty. Já jsem ten film neviděl, bohužel, dosud. Jelena možná ano? Jo, to je film o tom, jak vlastně oni pořádají spolu debaty Krause s Dawkinsem a jezdí do různých měst, takže vlastně oni je sledovali, ty dokumentaristi, na těchto cestách, jsou tam útržky vlastně z těch jejich debat, ale i to, jak si třeba připravují, jak tam třeba jedou a podobné věci. No. A dále měl Krause přednášku Universe from Nothing, o své stejnojmenné knize, a je to také dokumentární film, o němž se zmíním později. Dalšími zahraničními hosty byly Pamela Guy, významná astronomka, spolupracovnice například Neila deGrasse Tysona a dalších, Llewellyn Falco nebo Jack Copeland, kteří byli i v Hyde Parku civilizace ČT24, který si můžete samozřejmě najít v archivu a pustit. Oba dva to jsou programátoři a informatici, takže tento díl se věnuje počítačům. A dalším zahraničním hostem byl Derek Miller. O něm se ještě zmíním za chvíli v souvislosti s letošním ročníkem. Českými hosty na Akademie Film Olomouc 2014 byli například náš významný fyzik z Fakulty elektrotechnické Petr Kulhánek, Jiří Chýla, další významný fyzik, a Ginter Kletečka, geolog, který na festival dovezl úlomky čeljabinského meteoritu. O meteoritech se budeme zmiňovat ještě později, já tam budu mít také fotografii čeljabinského meteoritu. A v roce 2014 bylo na Akademie Film Olomouc něco málo přes 4000 návštěvníků. Letošní ročník Akademie Film Olomouc se uskutečnil 14. až 19. dubna. Jednalo se o jubilejní 50. ročník. Co se týče hostů ze zahraničí, tak přijeli znovu Lorence Krause a poprvé Richard Dawkins. Pokud vím, tak Lorenci Krausovi se tady v loňském roce velmi líbilo. Byl velmi spokojen s úrovní festivalu a s tím, jak o něho bylo postaráno. Proto velice rád přijal pozvání i na letošní rok a přesvědčil i Richarda Dawkinsa, aby letos přijal poprvé. Organizátoři se snažili pozvat Dawkinsa už v minulých letech, ale dosud pozvání nepřijal. Až letos pravděpodobně díky Krausově přímluvě přijel. O Dawkinsovi se možná zmíníme, možná ne. Určitě v některé z příštích přednášek. O Lorenci Krausovi budu mluvit za chvíli. Zatím přejdeme k dalším zahraničním hostům, kterými byli Derek Miller, který na YouTube provozuje kanál Veritasium, a Niobe Thompson, který pro BBC natáčí
dokumentární cyklus The Great Human Odyssey, věnující se lidské evoluci. Jack Lewis tam byl, což je taky zajímavý člověk, to je, on vystudoval neurobiologii nebo něco podobného, teďka dělá takový ty výtahy pro lidi jako zajímavosti z neurobiologie a z toho, jak můžeme třeba ovládat svůj mozek meditací a různými i jinými věcmi vlastně, co se v tom mozku vlastně děje a jak se třeba, jakým způsobem se měnit na nějaký teďka populární, že člověk musí třeba si zvyknout na něco, než to začne jako pravidelně dělat, takže on dělá takové ty populární knihy teďka právě o mozku a o tom, jak se chováme a je to docela zajímavý, neříká z hlediska biologa nic nového, ale z hlediska jako populace, myslím, že jsou to velice zajímavě pojatý věci a je vidět, že tomu rozumí, že to není jenom novinář, který si někde něco přečet, ale že ví, o čem píše. Jack Lewis se jmenuje, doporučuju. Aha. Tak já děkuji za doplnění. Prosím vás, mluvím dost nahlas pro ty, co jsou vzadu. Když tak se ozvěte. Takže já děkuji Jeleně za doplnění. Jenom bych ještě uvedl, že Derek Miller a Naomi Thompson byli zase v Hyde Parku Civilizace, který je samozřejmě opět v archivu ČT. Mluvili tam především o popularizaci vědy. Znovu přijela americká astronomka Pamela Guy. Na jejíž přednášce jsem byl ve čtvrtek ráno. Ovšem, byla to poměrně krátká přednáška, jenom asi půlhodinová a nepadlo tam nic převratného nebo významného, proto bych si dovolil její přednášku přeskočit. Pouze pokud bys byl čas, tak bych k tomu něco řekl. A také tam byl James Kakalios, který se zabývá fyzikou superhrdinů. Měl tam přednášku, na níž jsem nebyl, Jelena tam byla. Pěkné, ale taky asi pro fyzika nic nového. Bylo to, on vlastně demonstruje na komiksech a na komiksových hrdinech, kde je fyzika použita správně a kde špatně. Takže občas, kdy nějaký superhrdina do něčeho praští, třeba do asteroidu a ten asteroid odlétne a ten superhrdina zůstane na místě, krče a podobné věci, tam akce a reakce asi není úplně tak, jak by měla být a podobné věci. Ale má to hezky zpracovaný a on to přímo přednáší i na univerzitách, na takových těch amerických college. Takže je to třeba pro lidi, kteří ještě nevědí, co úplně dělá, tak aby viděli, ta fyzika je fakt zábavná a zajímavá a že ji využijou nejenom třeba v čisté fyzice, ale že je dobrý znát nějaké tyhle ty základy, i pokud chcete kreslit komiks nebo psát knihy nebo se vůbec věnovat nějakým humanitním disciplínám. Tak já opět musím poděkovat za doplnění. K té fyzice ve sci-fi se ještě vyjádřím potom u Lorance Krause. A co se týče hostů z České republiky, byli tam Miroslav Bárta, který tam pronášel dvě přednášky, jednu o egyptologii, z níž jsem bohužel viděl posledních 10 minut, takže o ní se taky nemůžu vyjádřit, a přednášku o kolapsech civilizací, která byla poměrně zajímavá, ale říkal jsem si, že ji v dnešním povídání vynechám, protože si myslím, že tyto myšlenky pana profesora Bárty jsou dost profanované a může si je každý najít, ať už v Hyde Parku Civilizace, který s ním byl vysílán, tuším, že v roce 2012 nebo 11, tak si nejsem jistý, a na internetu je toho o jeho myšlenkách k tomuto tématu dost, takže jsem si říkal, že není nutné se tady o tom speciálně zmiňovat. Navíc už jak nevím, co tam říkal pořádně. No taky o tom byl vlastně natočený dokument, který tam vlastně i promítal, kde části těch jeho myšlenek byly, ten se dá taky někde dohledat. A my jsme trochu uvažovali, že bychom ho mohli zkusit pozvat sem, že jo, takže... Ano, to je pravda, uvažovali jsme, že profesora Bártu zkusíme přesvědčit, aby nám přišel přednášet sem na pátečinky. Zatím ho ovšem nikdo z nás nekontaktoval, takže je to pouze ve fázi myšlenky. Na Akademie film Olomouc přednášeli také dva naši významní evoluční biologové, Jaroslav Flegr a Daniel Frinta, kteří pan profesor Flegr tam v podstatě představoval svou novou knihu Evoluční tání, která vyšla nedávno v nakladatelství Akademia. Daniel Frinta mu měl být jakýmsi oponentem, ovšem pokud jinak s ním ve většině věcí souhlasí, takže tam nešlo moc o oponenturu.
Ono by to spíš bylo složité vysvětlovat tam, ale pokud vás zajímají Frintovi a dalších námitky oproti Flaggerovou evolučnímu tání, tak nedávno měl Jarda Flagger o tom přednášku na biologických čtvrtcích, to je na YouTube, a v debatě je tam potom námitek dostatek i Flaggerovy odpovědi, takže vřele doporučuji, kdo o tom máte zájem, tak na YouTube si najděte biologické čtvrtky, je tam nejenom tohle, ale řada dalších zajímavých věcí. David Storch, další náš významný biolog, přednášel o tom, zda žijeme v době, v současnosti, v době 6. masového vymírání. A pan Pavel Pavel, který se proslavil tím, že rozpohyboval sochy na Velikonočním ostrově, tam mluvil právě o tématu Velikonočního ostrova. Je pravda, že u nás se často uvádí, že pan Pavel je jediným, který udělal tento objev. Není to pravda. Ten objev v podstatě současně udělalo několik vědců. Ovšem u nás je tedy zprofanován pouze pan Pavel a o těch ostatních se téměř neví. A na letošním ročinku byla rekordní návštěva 5800 diváků. Což musím říct, bylo hodně vidět zvláště na přednáškách Richarda Dawkinse a Lorence Krause, kde se čekaly dvouhodinové fronty jenom na přes rezervaci. Co se týče vítězných filmů letošního roku. Vítězný film populární vědecké kategorii za Českou republiku vyhrál film Zatajené dopisy, který režíroval pan Tomáš Kundra. Vítězný film mezinárodní, Potěšení z logiky, cena za nejlepší krátký dokument, Superpočítače, cena studentské poroty, Kauspiraci, americký dokumentární film, cenu diváků získal film Piggy Obři 3D, cenu za osobní přínos popularizaci vědy nezískal nikdo jiný než Richard Dawkins. A cena za přínos popularizace vědy pro instituci získala Public Broadcasting Service za dokumentární pořad Nova, který připomínám nemá nic společného se stejnou jmenou televizní stanicí českou. Tak a teď už přejdeme k jedné z hlavních hvězd letošního festivalu, kterým je Lawrence Krauss. Lawrence Krauss se narodil 27. května 1954, čili jak se si asi sami spočítali, tak brzy mu bude 61 let. Jeho manželkou byla přes 20 let Catherine Cayley, s níž se ovšem v roce 2012 rozvedl. Má s ní dceru Lily, která se narodila v roce 1984. Je mimochodem stejně starý dcery s Dawkinsem. Taky v roce 1984 se mu narodila dcera s jeho druhou manželkou. Aha, do dneška jsem si myslel, že Richard Dawkins nemá geeky, tak děkuji za vyvedení z omylu. A v roce 2014 se Lawrence Krauss oženil podruhé. Jeho současnou manželkou je Nancy Dahl, která byla na odběrech krve na toxoplasmozu, tady u jeleny a prostě přišla v Olomouci dát nám krev na pokusy o toxoplasmozu. Tak se nakolujeme. Titul bakaláře získal Lawrence Krauss na Carleton University v kanadské Ottawě. Potom na pozdější studium na PhD přešel na Massachusettský technologický institut, kde také dokončil svou disertační práci. Jejíž název si můžete přečíst tady v pátém bodě Gravitation and Fast Transition in the Early Universe, přeloženo gravitace a fázové přechody v raném vesmíru. Jeho školy tato práce byla dokončena a odevzdána v roce 1982. Školitelem byl Roscoe Giles. Do roku 1985 Lawrence Krauss pracoval na Harvardově univerzitě. Harvardská univerzita je špatně. Potom v letech 85 až 93 pracoval na Yaleově univerzitě,
jako asistent. V roce 1993 přešel na Case Western Reserve University, kde se stal profesorem fyziky a astronomie a také tam nějakou dobu působil jako šéf katedry fyziky a neúspěšně kandidoval na prezidenta univerzity. Od roku 2008 Krauss pracuje v Arizonské státní univerzitě a od roku 2013 má také částečný úvazek na Australské státní univerzitě. Nevím, jak to zvládá pracovat v Arizoně i v Austrálii, ale patrně to jinak jde. A Lawrence Krauss také působil nějaký čas jako poradce Baracka Obamy pro vědecké záležitosti. Doktor Krauss je jediným fyzikem na světě, který získal ocenění od všech tří hlavních amerických fyzikálních institucí. V roce 2001 získal Andrew Jement Award od amerického institutu fyziky. V minulosti ho získali takové osobnosti jako například Freeman Dyson, Robert Wilson, o němž ještě budu mluvit, Steven Weinberg, Stephen Hawking a další. V roce 2001 získal Lilienfeld Prize od americké fyzikální společnosti, kterou získali Alan Good, Kip Thorne, o nich také budu mluvit, Stephen Hawking, Frank Wilczek a další. V roce 2002 potom následovala cena za popularizaci vědy v podstatě Science Writing Award, kterou v minulosti opět získali Kip Thorne, Steven Weinberg, Leonard Susskind, John Wheeler. Tuto cenu získal za knihu Atom. O níž se později také ještě budu zmiňovat. A v roce 2004 získal Ersted Medal od Americké asociace pro fyziku, kterou získali v minulosti Robert Millikan, Arnold Sommerfeld. Mimochodem, když už je tady to jméno Arnold Sommerfeld, tak prosím vás, to je smutný rekordman v počtu nominací na Nobelovu cenu. On byl 85krát nominován a nezískal žádnou. A další, mimo jiné, tuto cenu získali i Richard Feynman, John Wheeler, prosím vás, tam je překlep, tam má být jenom jedno V, samozřejmě Carl Sagan a další. Tak teď něco ke Krausově vědecké činnosti. Ke dvěma prvním bodům se později vyjádřím více. Teď by vás mohla zaujmout například kritika superstrojové teorie, kterou Krauss právě kritizuje v jedné ze svých knih Hiding in the Mirror, kterou tam později budu mít zmíněnou. A mohlo by vás asi hodně překvapit, že Lorenz Krauss nebyl ani velkým příznivcem Higgsova mechanismu, který považoval za příliš jednoduchý na to, aby mohl být pravdivý a dokonce jednou málem napsal, že Higgsův boson neexistuje. Později samozřejmě ovšem poté, co byl Higgsův boson objeven, tak uznal svou chybu a dneska dokonce se ve své vědecké práci zabývá snahou propojit Higgsův mechanismus a temnou energii, temnou hmotu, pardon. A samozřejmě Krauss je známý jako kritik kreacionismu a náboženství, k čemuž se také ještě později vyjádřím. Tak teď pojďme k tomu prvnímu bodu, který jsem tam měl uveden. V roce 1995 Lorenz Krauss a Michael Turner vyslovili předpoklad plochosti vesmíru. Když to řeknu takhle, tak vám to patrně bude znít velmi obyčejně a nevýznamně, ovšem k tomu, abychom si uvědomili, co to vlastně znamenalo, tak si musíme nejdřív stručně projít historii kosmologie ve 20. století. No nemůžu samozřejmě začít od nikoho jiného než od Alberta Einsteina, který v roce 1915 publikoval svou obecnou teorii relativity, současnou teorii gravitační interakce. V níž v podstatě překonal myšlenky Isaaca Newtona, téměř 300 let staré teorie. Pán, kterého vidíte tady na tomto obrázku,
vedle Einsteina také David Hilbert. Mnozí z vás ho možná znáte, je to jeden z nejvýznamnějších a nejslavnějších matematiků všech dob. Asi se divíte, proč je uveden hned vedle Einsteina, ovšem má to svůj dobrý důvod. Albert Einstein totiž měl s formulací obecné teorie relativity určité potíže a v roce 1912 už v podstatě objevil správné řešení, které později potom použil, ovšem z nějakých důvodů, které tady nebudu rozebírat, protože by to zabralo příliš mnoho času, to řešení zavrhl. Věnoval se tedy snahám vyřešit rovnice té teorie jinak, ovšem dlouho si vedl neúspěšně. A protože už byl poněkud zoufalý, tak přednesl přednášku, kde právě byl i David Hilbert. A Einstein tam přednášel vlastně částečná řešení svých rovnic obecné teorie relativity. A David Hilbert poslouchal velice pozorně, všechno se zapisoval a rozhodl se, že to vyřeší dříve než Einstein. Začal na tom tvrdě pracovat, Einstein samozřejmě také, protože věděl, kdo je David Hilbert, věděl o jeho genialitě, takže vlastně se jednalo o takový souboj dvou géniů a nakonec dospěli oba dva ke správnému řešení přibližně ve správné době, ve stejné době, pardon. Ovšem David Hilbert se zachoval jako gentleman, řekl, že teorie je Einsteinova a že si nečiní žádné nároky na tuto teorii. Takže nakonec to pro Einsteina skončilo absolutním triumfem. Pán tady na obrázku je Arthur Eddington, zakladatel astrofyziky, který v roce 1919 potvrdil správnost Einsteinovy teorie relativity měřením ohybu paprsků vzdálených hvězd v gravitačním poli Slunce. Zase by bylo na dlouhé povídání o tom, jestli to opravdu potvrdil, protože ta chyba měření z dnešního hlediska je obrovská. Také by se dalo mluvit o tom, že byly dřívější expedice, které se snažily potvrdit Einsteinovy myšlenky podle právě že těch špatných řešení, čili bylo vlastně dobře, že neuspěli. Ale o tom by se dalo mluvit hodně dlouho a na to tady bohužel tak nemáme čas. To bych chtělo samostatnou přednášku. Tak a když tedy byly známy Einsteinovy rovnice, tak mnoho známých i méně známých fyziků se pustilo do jejich řešení. Řešení, které je významné pro kosmologii, zveřejnil tento pán, Alexander Friedman, ruský matematik, především matematik, ale i fyzik, který si uvědomil, že rovnice Einsteinovy teorie nepřipouští statické řešení. Tehdy se dávalo přednost statickému modelu vesmíru. Friedman si uvědomil, že vesmír se musí buď rozpínat nebo svršťovat. Když byl jeho článek zveřejněn, tak Einstein mu doslova napsal, teď cituji, vaše matematika je správná, ale vaše fyzika je odporná. Později, tedy když Edwin Hubble objevil expanzi vesmíru, tak Einstein samozřejmě tuto svou tezi odvolal. Tak, pokud se podíváme na Friedmanovo řešení, Einsteinových rovnic, tak to, jak vlastně vypadá vesmír, záleží na tom, zda je v něm množství hmoty větší než kritické, menší než kritické nebo rovno kritickému. Kritické množství hmoty se označuje písmenem omega, tady vidíte omega, parametr větší než jedna, menší než jedna a rovný jedné. Pokud je kritická hustota větší než jedna, je vesmír zakřivený sám do sebe, čili je konečný, prostorově konečný, i když nemá žádné hranice. Platí v něm takováto geometrie, kdy součet úhlů v trojúhelníku je větší než 180 stupňů. Někomu z vás to může připadat zvláštní, ale není na tom nic tak složitého.
když půjdete na Zemi ze severního polu na rovník, potom po rovníku půjdete 90 stupňů na východ a potom po polevníku zase nahoru, tak jste vlastně obsali trojúhelník, který má všechny úhly pravé, tedy 270 stupňů dohromady. Ovšem toto platí samozřejmě ve třech rozměrech, což si nejde v podstatě představit. Pokud je kritická hustota menší než jedna, má vesmír tvar sedlové plochy a součet úhlů v trojúhelníku je naopak menší než 180 stupňů. No a pokud je kritická hustota rovná přímo jedné, je vesmír plochý. Tady vidíte jeho a platí v něm tedy euklidovská geometrie. Prosím vás, to, že je plochý, neznamená, že to je placka. Znamená to pouze to, že v něm platí euklidovská geometrie. Tak a tady vidíte na tomto grafu, jak by se v tomto jednoduchém Friedmanovském modelu vyvíjely ty jednotlivé typy vesmíru. Tady je uzavřený vesmír, rovný vesmír a otevřený vesmír. Otevřený vesmír by expandoval neustále, rovný plochý vesmír by expandoval také neustále, ale jeho expanze by se neustále zpomalovala, až by v nekonečnu se zastavila docela. No a uzavřený vesmír by dosáhl své největší velikosti někde tady v tomto bodě a poté by se začal smršťovat, došlo by k velkému křachu a vesmír by začal na novo. Tak. Tady máme Edwina Hubblea a tady jeho spolupracovníka Miltona Hamesna. Prosím vás, nevím, jestli to víte, ale Edwin Hubble se nějaký čas věnoval také profesionálnímu boxu. Odboxoval několik zápasů profesionálně. No a jeho kolega právě tady Milton Hamesson je neméně zajímavá postava, protože někdy v pubertě opustil školu, čili nedodělal v podstatě ani střední vzdělání. A místo toho se radši začal živit jako poháněč můl. No a právě, když tedy pracoval na zakázce, na stavbě tohoto obří, no z dnešního pohledu ne, ale z tehdejšího pohledu obřího dvoumetrového teleskopu na Mount Wilsonu, tak tam právě vozil materiál, zamiloval se do dcery jednoho z tamních astronomů, astronomie se mu oženil se s touto ženou, astronomie se mu velice zalíbila, začal se jí věnovat a brzy se vypracoval až na Hubbleova asistenta. A přímo se tedy spolupodílel na všech nejvýznamnějších Hubbleových objevech, jak na objevu, že spirální mlhoviny nejsou součástí naší galaxie, ale jsou to jiné galaxie, tak právě tady na objevu rozpínání vesmíru. Když se podíváte, prosím vás, na tento diagram, tak si možná říkáte, jak je možné, že z tohoto diagramu vyvodili takovéto závěry, které z něho vyvodili. Kdybych s tím dneska přišel ke zkoušce, s něčím takovým, tak si myslím, že by mě asi velice rychle vyhodili. Ovšem, Hubble měl pravdu, což právě dokazuje jeho skvělý odhad a genialitu. Tady ještě vidíte dvoumetrový dalekohled na Mount Wilsonu, s nímž byl tento objev uskutečněn. Tak. Když jsem mluvil o Alexandru Friedmanovi, tak samozřejmě nemohu opomenout George Lemaitre, což je tento pán. Vzděláním je to katolický kněz, který se ovšem chytil Friedmanových myšlenek a uvědomil si, že pokud se tedy vesmír rozpíná, tak musel mít, tak toto rozpínání muselo mít začátek. Takže tento pán je v podstatě autorem myšlenky nebo teorie velkého třesku. On to tedy nazýval jinak, ten pojem velký třesk vymyslel až Fred Hoyle
v jedné debatě jako dehonestující název. Big Bang v podstatě znamená velké plácnutí, jakoby plácnutí do vody. Jako velký omyl v podstatě. George Lemaître, nevím, jestli to tak přímo nazýval, ale uvádí se, že mluvil o jakémsi vlastně kosmickém vejci, z něhož se ten vesmír jakoby vyklubal, začal rozpínat. Tady vidíte současné poznání, to samozřejmě Lemaître si takto nepředstavoval. Tady vidíte přímo počátek, velký třesk, kvantové fluktuace, o tom budu mluvit za chvíli, inflace, o tom také budu mluvit za chvíli. A vlastně všechno, co tady je, o tom budu mluvit za chvíli, takže můžeme překročit dál. Tak. Co se týče tedy myšlenky velkého třesku, tak tu začal výrazně propagovat a prosazovat americký fyzik ruského nebo ukrajinského původu George Gamow. To je ten pán tady, který jakoby džin vlastně se objevuje tady z této láhve. Ti fyzikové vedle něj to jsou Robert Herman a Ralph Alpher. Nevím, jestli jste slyšeli něco o alfa, beta, gamma modelu. Slyšeli, na přednáškách zde už asi třikrát. Takže mám to opakovat nebo ne? A já to možná radši zopakuju. A přejdeme tedy k alfa, beta, gamma modelu. A vůbec k Georgi Gamowovi. Prosím vás jenom tak pár zajímavostí, protože Gamow je také velmi zajímavá postava světové fyziky. Jeho otec byl v prvních letech 20. století učitelem a učil mimo jiné Lva Davidoviče Bronštejna, známého později jako Lva Davidoviče Trockého. George Gamow, když se stal fyzikem, tak se snažil několikrát uprchnout ze Sovětského svazu. Dokonce jednou tak, že na gumovém člunu se svou ženou se pokoušeli přepádlovat Černé moře z Krymu do Turecka. Nepodařilo se jim to, nakonec emigroval, takže odjel na jednu fyzikální konferenci a už se z ní jaksi nevrátil. Že? A začal tedy pracovat v Americe, později na univerzitě v Kolorádu v Boulderu. Tak a teď něco tady k Gamowovým myšlenkám. Gamow, jak už jsem říkal, rozpracoval více teorií velkého třesku a se svými spolupracovníky Hermanem a Alferem si uvědomili, že pokud je tato myšlenka správná, tak by ve vesmíru dnes mělo být mikrovlnné záření pocházející právě z dob velkého třesku. Jehož teplotu spočítali přibližně asi na 7 Kelvinů. Když připravovali ten model k vydání, tak Gamow si uvědomil, že Alpher je jako alfa, Gamow je jako gamma a že jim tady chybí beta. No, v tu dobu byl jiný významný astrofyzik Hans Bethe, který se proslavil především tím, že vymyslel nebo spolu vymyslel vývoj, to, jak se vyvíjejí hvězdy a co se děje vlastně uvnitř hvězd, za což později také získal Nobelovu cenu. Gamow tedy přesvědčil Hanse Betheho, aby se připojil k tomuto modelu, bych se na něm nikterak nepodílel, ale aby připojil svůj podpis k tomuto modelu, no a Roberta Hermana vyškrtli úplně. Když potom později, když se ten model stal víceméně slavným a když se realitní záření potvrdilo, tak se George Gamowa ptali, jestli mu to není líto, že to Hermana takhle vlastně vyhodil. A on mu říkal, tomu novináři říkal,
Ne, proč? Teď já jsem ho několikrát přesvědčoval, aby se přejmenoval na Delfera. Ale on to zavěle odmítal. A... No ovšem, tento model tedy upadl na nějaký čas, na poměrně dlouhou dobu, asi na nějakých 13 až 15 let v zapomnění. A až náhodou v roce 1965 objevili reliktní záření tady tyto dva pánové, Robert Wilson, který mimochodem byl v loňském roce v České republice a který byl také hostem Hyde Parku civilizace, a Arno Penzias. To reliktní záření objevili tady na tomto přístroji, na této anténě. Oba dva to byli pracovníci Bellových telefonních laboratoří a věnovali se úplně jinému výzkumu. Když oni vlastně zjistili, že z celé oblohy jim přichází tady takovéto záření, protože nás ta bílá jakoby čára uprostřed, to je plocha naší galaxie. Tak, a vlastně náhodou objevili, že jim ze všech stran oblohy přichází takovýto šum. Snažili se vyloučit všechny možné i nemožné příčiny, dokonce vyskyvali párek holubů z té antény, ale k ničemu to nebylo, ten šum jim přicházel neustále. No a potom se náhodou doslechli, že pracovníci z kanadské univerzity James Peebles a další, a například ještě Robert Dickey, přišli vlastně na to též jako před nějakými těmi 15 lety Gamow, Alfer a Hermann. Je tedy pravda, že ten jejich model Peeblesův a Dickeyho byl správnější. Ono, ten model těchto tří pánů nebyl úplně fyzikálně v pořádku. Ale zase o tom tady, prosím vás, tak není čas mluvit. Takže, tito pánové kontaktovali Peeblese a spol a tak vlastně zjistili, že to, co objevili, je reliktní mikrovlnné záření. Jo, ještě jsem si vzpomněl, že bych měl vysvětlit tady vlastně, proč Gamow vystupuje z té flašky jako džin. On vlastně tomu prvotní látce ve vesmíru, která byla těsně po velkém třesku, říkal tímto slovem, ilem, které si vymyslel. A proto vlastně tady vystupuje z té láhve, jakoby z toho ilemu. On jako autor, jako hlavní autor toho modelu. Tak, a tady je několik map oblohy, jak vlastně známe reliktní záření dnes. Tady tento obrázek je ze sondy Kobe, Cosmic Background Explorer. Zase jedna historická zajímavost. John Mather a George Smoot v roce 2006 získali Nobelovu cenu právě za konstrukci tady této sondy. Je to prosím vás jediný případ v historii, kdy nebyla Nobelova cena za fyziku, kdy nebyla Nobelova cena udělena ani za teoretickou předpověď, ani za experimentální objev. Ale za konstrukci tady této sondy. Potom tady tento druhý obrázek, tady už si můžete všimnout podstatně lepších detailů než na tom prvním obrázku, tak ten je ze sondy Wilkinson Microwave Anisotropy Probe, která letěla v roce 2003 do vesmíru. No a tady snímek s největšími detaily, sonda Planck, která je dosud ve vesmíru, ale která už nepracuje, nebo teď nevím přesně, jak to je. Možná, že pracuje v omezeném režimu, ale určitě už neměří reliktní záření. A tady je ještě spektrum reliktního záření, které se dokonale shoduje se spektrem absolutně černého tělesa. Tak, co se stalo mezi tím? Tento pán, Fritz Zwicky,
zase si neodpustím několik historek o jeho osobě. Tento pán prosul svým, řekněme, velmi specifickým až černým smyslem pro humor. Své studenty označoval termínem sféričtí bastardi. Když se ho ptali, proč sféričtí, tak odpověděl, že protože vypadají jako bastardi ze všech stran. Jsou známy historky, kdy jeho žena volala na profesora Cvikyho: Fritzi, ty bastardi už jsou zase tady. Čímž myslela právě ty jeho studenty. Čili je vám asi zřejmé, že Cviky neměl zrovna příliš, nebyl zrovna příliš v oblibě u svých kolegů. Ovšem právě proto je někdy objev temné hmoty připisován tady této paní Věře Rubin. Ovšem, jaksi skutečným objevitelem temné hmoty je opravdu Fritz Zwicky, který pozoroval kupy galaxií. Toto je kupa galaxií v Paně, toto je kupa galaxií v souvězdí Vlasy Bereniky. No a počítal jejich pohyb galaxií a uvědomil si, že ta kupa galaxií k tomu, aby se ty galaxie mohly pohybovat tak, jak se pohybují, musí obsahovat 100x více hmoty, než ji tam vidí. Takže si uvědomil, že tam musí být nějaká skrytá látka, dnes nazývaná jako temná hmota, ovšem stejně jako profesor Grigar si myslím, že termín skrytá látka je, řekněme, výstižnější. Ovšem Vera Rubin vlastně objevila tu temnou hmotu nezávisle až o 40 let později, v 70. letech. A ta ji objevila již na samotné jedné galaxii. Ta nepozorovala celé kupy galaxií, ale pouze jednotlivou galaxii a došla k tomu samému výsledku, že v galaxii musí být 100x více hmoty, než tam pozoruje. Jinak by se vlastně ta galaxie rozutekla. Gravitace by ji neudržela pohromadě. To se málo ví, že tedy, abych se vrátil k Fritzi Zwickymu, že on tu temnou hmotu objevil už ve 30. letech 20. století. A nebyl to jediný jeho významný objev, například teoreticky předpověděl neutronové hvězdy, supernovy a tak dále. Tak. No. A tady právě ještě se vrátím na ten předchozí obrázek. No, a Lawrence Krauss a Michael Turner v roce 1995 předpověděli to, že vesmír by měl být plochý. Pouze z teoretických příčin, z toho, že tento model je jaksi esteticky nejlíbivější, nejpůsobivější, nejkrásnější. Připomínám, že v té době bylo známé pouze běžná hmota a skrytá látka neboli temná hmota. Čili, když se propočítávala omega parametr, tak se dospělo pouze k hodnotě 0,3 až 0,4 v rámci tolerance. Čili 70% hmoty chybělo k tomu, aby vesmír byl opravdu plochý. Proto ta jejich teoretická předpověď plochosti vesmíru byla opravdu nesmírně odvážná a de facto by se dalo říci, že předpověděli temnou energii s trochou nadsázky. On ji teda de facto předpověděl zase už Arthur Eddington, který jaksi, to jsem tady mimochodem zapomněl zmínit, že Albert Einstein, aby udržel vesmír statický, tak přidal do svých rovnic kosmologickou konstantu. Když Edwin Hubble objevil rozpínání vesmíru, tak Einstein označil toto za největší chybu svého života. Ovšem, jak se později ukázalo, tak je v podstatě pravdu. A Eddington na tom trval, i poté, co Einstein odvolal, tak Eddington trval na tom, že kosmologická konstanta by v těch rovnicích měla být zahrnuta. Ona tam také v podstatě byla, ale všichni rozumní fyzikové pokládali za rovnou nule. Právě Turnerův a Krausův model předpovídal,
že kosmologická konstanta nemůže být nulová. Měla být velice malá, ale nenulová. Z kvantové teorie plyne, že by měla být o 120 řádů větší, než jaká je její současná pozorovaná velikost, což je naprosto neuvěřitelný nepoměr. Už když se nějaký výsledek neschoduje dvakrát, tak se to označuje za velkou chybu a tady je to prosím vás o 120 řádů. Ale má se tedy za to, že to snad vysvětlí kvantová gravitace, pokud ji někdy budeme mít. Tak. A teď se ještě dostaneme k podrobnějšímu měření reliktního záření. Tady vidíte experiment Boomerang, což je balonový experiment. Všechny ty předchozí mapy reliktního záření byly z vesmíru. Tady toto je balonový experiment, který tady po této červeně vyznačené dráze vlastně obletěl Antarktidu. No a tady, já se omlouvám, asi budu muset stoupnout. Tady vidíte, co naměřili. Tady vidíte, jak by měly vypadat ty anizotropie v reliktním záření v případě, že by byl vesmír uzavřený, tady v případě, že by byl otevřený, čili že by omega byla menší než jedna, omega větší než jedna, a tady v případě, že by byl plochý, čili že by omega byla rovna jedné. No a když si srovnáte tady toto, tento obrázek a tento, tak zjistíte, že ty velikosti anizotropie se v podstatě shodují. Čili zjistili, že skutečně vesmír by měl být podle tohoto měření plochý. No ale pořád zůstával problém, kde je tedy těch 70%, 60 až 70% chybějící energie. Tak. A co jsou ty skvrny barevné na tom obrázku? Jo. Tak prosím vás, tady ty červený, to jsou teplejší místa, a ty modrý, to jsou chladnější místa. V tom, to jsem zapomněl zmínit, v tom reliktním záření se objevily anizotropie. Vlastně některá místa v tom byly teplejší, některá chladnější v tom vesmíru, když se to reliktní záření vyzářilo. Ovšem, tady tyto anizotropie, ono je to tady tak jako výrazně znázorněno, že? Ale ono je to až na pátém místě za desetinou čárkou. Vlastně naprosto nevýrazné, tady to je samozřejmě umělé zvýrazněno. Říkal jsem to modrý, ano. Že je chladnější? Modrý je chladnější, červený je teplo. To je opačné? Ne, tady je to určitě tak, jak říkal. Tak, a teď tedy, kde je ta chybějící hmota ve vesmíru? No, tady jsou tři pánové, Saul Perlmutter, Adam Riess a Brian Schmidt, kteří získali později Nobelovu cenu za objev zrychlené expanze vesmíru. Tady jsou jejich měření. Tady vidíte, že ovšem ty měření mají poměrně velkou chybu. Tady už jsou daleko větší statistika a daleko přesnější ta měření. V roce 1999 dva týmy nezávisle na sobě zveřejnili objev zrychlené expanze vesmíru. Pozorovali vzdálené supernovy, no a zjistili, že proto, aby mohli vysvětlit jejich jasnost, která byla jiná, než očekávali, tak musí docházet k tomu, že expanze vesmíru se v posledních asi 5 miliardách letech zrychluje. Vedoucí jednoho týmu byl právě Saul Perlmutter, vedoucí druhého týmu byl Brian Schmidt. Ovšem ty týmy, prosím vás, měly desítky členů. No a takže tedy 70% chybějících hmoty bylo nalezeno, protože se zjistilo, že se vesmír rozpíná zrychleně. Ovšem tak samozřejmě je to problém do dneška, jak to vysvětlit.
Je několik řešení, tak jako pracovně hezky se to nazývá temná energie, ale to v podstatě je nic neříkající název, že? Dá se to vysvětlit jako energie vákua, nějaká pátá elementární síla, anebo tak, že nerozumíme gravitaci. Tomu třetímu řešení se samozřejmě všichni zoufale brání. A nebo unavený foton. To už je bohužel dávno vyvrácený tady, tato teorie. Ale za kým se tedy má za to, že nejpřesvědčivější je to první řešení, a to přesto, že tam je ta neschoda o 120 řádů. Tak já se podívám, jak jsme na tom s časem. 60. Tak to bych měl asi trochu zrychlit. Tak. Tady prosím vás vidíte. Tady tohle je. To jsou ty supernovy. Ten objev, o něm jsem mluvil před chvílí. Tady je reliktní záření. A tady jsou baryonové oscilace. A vidíte, že všechny tři se prokínají tady přesně v tomto místě, které ukazuje, kde by, plochý vesmír, rovný vesmír. Co je plochýho? Vesmír nebo prostoročas? Zase. Plochý znamená to, že v něm platí euklidovská geometrie. To je pseudoeuklidovská samozřejmě. Samozřejmě ano. Ano. A teď myslíte, mluvíte o prostoročase nebo o prostoru? O prostoročase. Právě. Takže všechny ty obrázky, co tam jsou, že jo, protože ten vesmír v podstatě, ten je skoro plochý. To zakřivení je hlavně v čase přeci. Ta čtvrtá dimenze to dělá, to velký zakřivení. No, jako nejde si to pořádně představit, že jo, zakřivení prostoru času. No. Jako já o tom budu mluvit ještě za chvíli trochu, o tom zakřivení. Až se dostanu k tomu vesmíru z ničeho, tak to tam máme ještě tak letmo zmíněno. Co to znamená ale zakřivení v čase? To znamená, že ten čas neplyne? Ne, to říkám blbě. Zakřivení je samozřejmě dáno tím tenzorem čehosti. A teď je otázka, jestli ho mám čtyřrozměrný nebo trojrozměrný. Když budu mít jenom prostor, tak ten bude málo se lišit od nuly, ty komponenty. A když budu mít ten čtyřrozměrný, jak se bude lišit? Čili to tam, dodává to tam ta čtvrtá dimenze, ta časová. Ale jak si představit, jak ona to zakřivuje tak, když to má kolik 24 komponent, nebo tak ne, to je těžký, to nevím jak. Tak prosím vás, jenom já jsem to zapomněl zmínit na začátku, jo? Ale máme toho ještě poměrně dost, čili bych ocenil pořádku, ale kdybyste mě tak nechali mluvit a potom to můžeme probrat třeba v hospodě nebo tak. Takže tady na tomto grafu vidíte současnost a tady vidíte různé modely vývoje vesmíru podle toho, jak velká je omega. Tady vidíte, že kdyby omega parametr byl 6x větší než jaký je, tak by vlastně vesmír vznikl už před 5 miliardami let, což je samozřejmě, jak si jistě uvědomujete, v rozporu se stářím nejstarších hvězd. Čili vesmír by byl mladší než hvězdy, což by byl trochu problém. Tak. A tak, jak podle našich současných poznatků tedy platí tady tato čárkovaná křivka. A tady vidíte obrázek Einsteina z magazínu Science se zrychlujícím se vesmírem. Tak. Tady jsem si tedy nemohl odpustit opravdu jeden antikonspirační obrázek nového vesmírného řádu. Jistě všichni víte, že to je narážka na nový světový řád. Tak a tady na těchto grafech vidíte stav vesmíru v současnosti. To znamená 68,3
procent temné energie, 26,8 temné hmoty a 4,9% atomů. A tady na tomto spodním obrázku je, jak vesmír vypadal v době, kdy byl 380 tisíc let starý, to znamená, kdy se oddělilo reliktní záření. Temná hmota 63%, atomy 12%, fotony 15% a neutrina 10%. Vidíte, že ta temná energie tam vůbec není ještě. Čili to byla doba vlastně temné hmoty. Ovšem temná energie má tu zajímavou vlastnost, že jak se vesmír rozpíná, tak ona zůstává stále stejně hustá. To znamená, že vlastně podíl těchto složek se zmenšuje, naopak podíl temné energie se zvyšuje. Tak. A teď se dostáváme tady k vesmíru z ničeho. Což je kniha, kterou napsal Lorenz Krauss a kterou a on již měl také přednášku na Logickém akademii film Olomouc. Předesílám, že tu přednášku jsem neviděl, protože já jsem tam vůbec nebyl loni na tom Akademii film Olomouc. Tak ale něco tady k jeho modelu vesmíru z ničeho. Nicméně ta přednáška je k dohledání na internetu. Ano, je na vesmír z ničeho, respektive Universe from Nothing a Akademia film Olomouc, tak je tam přímo záznam z té loňské přednášky. Ano. A byla velmi zajímavá, takže doporučuji. Já se nám byla. Ano, ta přednáška je na YouTube, je ovšem pouze v angličtině, pokud se nepletu. Asi není to jo. Tak? Jo. Tak. Model vesmíru z ničeho souvisí s tím, co je to vákuum, že? Tak. Podle představ klasické fyziky ve vákuu není vlastně nic. V dokonalém vákuu tedy. Samozřejmě, že na Zemi žádné pořádné vákuum udělat neumíme. I to nejdokonalejší vákuum, které umíme udělat na Zemi, je pořád mnohokrát hustší než to, co je ve vesmíru. Ovšem, podle klasické fyziky by v dokonalém vákuu nemělo být nic. Jak ovšem víme, tak podle kvantové fyziky, nebo podle kvantové mechaniky, to nemůže být pravda. Protože by to porušovalo základní principy kvantové mechaniky. A takže kvantové vákuum vypadá nějak takto. Neustále tam vznikají páry virtuálních částic a antičástic, které zase zanikají. Prosím vás, neporušuje to nikterak zákon zachování energie, protože oni si vlastně tu energii vypůjčí jakoby jenom na chvíli a zase zaniknou. Tak. Možná si říkáte, že to je jenom teorie, a že, nebo jenom hypotéza a že k tomu nemáme žádné důkazy. Máme. Tento pán, Henrik Casimir, vymyslel Casimirův jev, který se samozřejmě nazývá podle něj, a který spočívá v tom, že když k sobě těsně přiblížíte dvě nenabité desky, tak právě ty virtuální částky se vznikají jak vně, jak uvnitř, tak vně. No, ale protože ty desky jsou jenom těsně blízko u sebe, tak vlastně ty částky, co tam mají méně prostoru, tím pádem musí mít menší vlnovou délku. No a proto se ty desky k sobě začnou přibližovat. Nepatrně, ale začnou. A toto už bylo pozorováno. Tady na tomto obrázku právě vidíte, co jak jsem mluvil o těch vlnových délkách. A další důkaz virtuální částic poskytl tento pán, Willis Lamp, po němž se jmenuje Lampův posuv, což je posun elektronů ve vodíkovém atomu. Posun energetických hladin elektronů ve vodíkovém atomu. Který je právě kvůli tomu, že ty elektrony slabě interagují s těmi virtuálními částicemi. K tomu jsem ovšem nenašel vhodný obrázek, za což se omlouvám. Tak a tady Hawkingova radiace, kterou asi všichni znáte,
a kterou ovšem pozor, taky nevymyslel tak úplně Stephen Hawking. Jakov Bekenstein, izraelský fyzik, si uvědomil něco podobného již dříve, asi o 1,5 roku dříve, a poslal to právě Hawkingovi, aby mu ty jeho výpočty zkontroloval. Hawking mu nejdříve odepsal, že je to naprostý nesmysl a že to nemůže fungovat. Ovšem, když potom to začal znovu počítat svým vlastním způsobem, tak dospěl ke stejnému závěru. Ovšem, ty Hawkingovy výpočty jsou preciznější, fyzikálně správnější, a proto se tento jev nazývá Hawkingova radiace. Tady vidíte princip, tady je čas, prostor, a tady vidíte, že vznikne virtuální pár částice, antičástice, z nichž jedna může spadnout pod horizont a druhá naopak může odletět daleko do vesmíru, čímž vlastně ta černá díra ztrácí energii. Tak takhle nějak, prosím nás, vypadá, tohle je, ne že takhle nějak vypadají, ale tohle je představa toho kvantového vaku a těch kvantových fluktuací ve váku. A tady znovu, na úrovni 10⁻³ cm, což je Planckova délka. Tak. A teď tedy něco k inflaci, to už jste tady slyšeli jednou speciálně, takže se tím nebudu moc zabývat. Kvantové vakuum a vznik vesmíru z ničeho souvisí také s inflační teorií. Protože vlastně vesmír podle Krausova modelu mohl vzniknout jako jakási kvantová fluktuace, kterých tam mohlo probíhat samozřejmě spoustu, ovšem jen z některých, s některými když kezký nějaké vhodné počáteční podmínky například, tak se vyvinuly velké vesmíry, které existují ještě dosud, nebo víme o jednom, že nemůžu mluvit o ostatních vesmírech. Tady je právě ten problém plochosti vesmíru. Vesmír mohl být klidně zakřivený, ovšem tím, jak došlo k té inflaci, tak se úplně vyhladil. Vlastně podobně jako když na Zemi, když se podíváte na Zemi z vesmíru, tak vidíte, že je kulatá, ale když stojíte tady, tak byste to neřekli nikdy, že? Takže podobně tak to může být s vesmírem. On samozřejmě na těch obrovských rozměrech může být i dnes zakřivený. Ovšem tady v našem pozorovatelném vesmíru o tom nezjistíme nic. I když byly pokusy něco zjistit, tak zatím všechny pokusy dopadly tak, že náš vesmír je plochý nebo nerozlišitelný od plochého. Asi víte, co to je inflace, to je prudké zvětšení vesmíru během neuvěřitelně krátké doby od -10⁻³ do 10⁻³ sekundy až o 10⁻³ řádu. V některých modelech se říká dokonce 10⁻60 nebo 10⁻100. Ono upřímně řečeno je nepředstavitelné už to 10⁻³, takže z našeho pohledu je to v podstatě nepodstatné. Jediné, co potřebujeme vědět, je, že došlo k obrovské expanzi vesmíru během takto krátké doby. Tato teorie řeší, jak tady říkal kolega Havránek, mnoho problémů klasického modelu velkého třesku. Ovšem ne úplně všechny a ona sama má také problémy. Ovšem o tom mluvil kolega Havránek, takže se podívejte na jeho přednášku, pokud byste si to chtěli připomenout. Tady je obrázek, jak by mohlo vypadat multiverzum. To fialové, to jsou ty vesmíry. A to bílé mezi tím, to je inflatonové pole. Vlastně tam stále probíhá ta inflace. Zatímco tady v těch fialových bublinách už se zastavila. Ovšem to je samozřejmě zase hypotetický model
Ovšem, jak uvidíme za chvíli, tak alespoň v principu by šel ověřit. Tak a tady taková zajímavá možnost, že vlastně to naše vákuum, v němž, které je v našem vesmíru, tak nemusí být pravé vákuum. Pokud máte rád různé scénáře konců vesmíru, konce světa a podobně, tak by vás to mohlo zaujmout. Vlastně existuje jistá nepatrná, ale nenulová pravděpodobnost, že vákuum našeho vesmíru je falešné vákuum. Čili by se mohlo stát, že by se takto protunelovalo do stavu s nižší energií, do opravdového pravého vákua, nebo případně tedy do falešného vákua, ale s nižší energií, a v tom případě by to byl konec našeho vesmíru, jak ho známe. Ne naší civilizace, ne naší planety, ale celé, v podstatě celého vesmíru. Tady právě vidíte ještě podrobněji ten diagram, tady je vákuum A, vákuum B. Vákuum B je stav s nižší energií, čili vákuum A se může takto protunelovat do stavu s nižší energií, do vákuum B. Tady vidíte zase nějaké představy o té věčné inflaci. A co to je to vákuum teda? Vákuum je... To je docela těžké vysvětlit. Vákuum je... Nedá se říct, že prázdný prostor. Je to něco, kde probíhají kvantové fluktuace. To je teorie kvantové. Dostaňte u klasické teorie pole. Všude máte nějaký záření. Čili máte nějaký pole. Když máte pole, tak to je samozřejmě nějakou energii. To je ekvivalentní hmotě. E rovná se mc na druhou. To znamená, všude máte v podstatě nějakou hmotu. Čili co se myslí vlastně tím vákuem? Normálně to bylo, kde není... Takhle. Vákuum podle kvantové fyziky je stav s nejnižší možnou energií. Jo. Tak, jo, stačí vám to? Ne, protože my používáme celou dobu teorii relativity. Jo? Celou dobu používáme rozpínání všechno, Schwarzschildův model v podstatě používáte. Že? To znamená, používáme neustále teorii relativity a potom začneme argumentovat kvantovkou. Jako, máte pravdu samozřejmě, ale na to tady prostě není dostatek času, jo? Abych to všechno tady vysvětlil. Přednášku z kvantové fyziky jste tady už slyšeli. A já se zabývám spíš tím Krausovým modelem, než tím, abych tady vysvětloval základy kvantové fyziky, protože to bychom tady strávili několik hodin. To tady tím prostě na to není čas. I ostatně v těch inflačních teoriích, když o tom tady mluvil Mirek Havránek, tak přesně takhle se tam vysvětluje to vákuum jako stav z nejnižší energií, s tím, že teda může být těch hladin té energie pravděpodobně víc a právě může dojít k nějakému tomu, já nevím, jak se tomu říká, fazový přechod nebo něco takového, kdy se změní ta hladina té energie na ještě nižší. No, tak těžko tady asi vysvětlíme něco dalšího. Jako až tady budu mít přednášku o kvantové fyzice, tak to samozřejmě všechno rád vysvětlím, ale teď tady na to prostě není čas. Omlouvám se. Je ten přednášce, na to potřebujete tak 2 semestry, ne? Abyste vysvětlili kvantovou mechaniku. No tak samozřejmě, ale základy, že jo? A když tady nemluvíme o kvantové mechanice, ale o definici vákua a přinachování v rámci teorie pole, že to nešlo o kvantový vysvětlení, ale o to druhý. Tak, ještě někdo něco? Už jako docela si myslím, že nestíháme a já mám ještě další. Jo. Tak jenom tady kolega Havránek tady minule mluvil o tom, že v podstatě ta teorie multiverza by šla ověřit tím, že bychom v relikvním záření mohli pozorovat otisk srážky jiného vesmíru s naším vesmírem. Tak a tady máte k tomu obrázek. Jak by to vypadalo v tom relikvním záření? Taková to pravidelná struktura. To není ono. Ne, to myslíš něco jiného. To myslíš chladnou skvrnu, o jejímž původu se stále diskutuje a teď jsem nesledoval nejnovější vývoj, takže
ti nemůžu bohužel říct. Našla se nějaký skvrny, ale žádná není příliš jako pravidelná, že by byla takhle pěkně kulová, tak kulat, měla by být kulová, no, jako když se dotknul dva míče, jasný, tak vlastně to místo toho dotyku, respektive. No ale to, ta topologie se dá takhle jednoznačně určit, teda, že to je... No, kdyby to naopak byl běžný jev, tak bychom viděli zase to, co vidíme. Jako superpozici mnoha takových. No, jistě, samozřejmě. Děkuji. Tak, prosím vás, popularizaci vědy přejedeme hodně rychle, protože už opravdu nemáme moc času. Tady je asi Krausova řekněme nejslavnější kniha, Fyzika Star Treku. Tady něco ke Star Treku, teda, protože o tom tam měl přednášku letos, kde vlastně vyvracel některé fyzikální nesmysly, které jsou ve Star Treku. Tak první je samozřejmě teleportace, která je v drobném rozporu tady s tímto pánem a s něčím, čemu se říká Heisenbergův princip neurčitosti. Tak jak je to zobrazeno ve Star Treku, tak by to nikdy nemohlo fungovat. Nehledě na to, že by ani nikdy nemohlo fungovat, že by se tam teleportoval jeden kapitán Kirk ve verzi hodný a druhý kapitán Kirk ve verzi zlý. Jo. Ale ve Star Treku jsou nějaký ty Heisenbergovský... Ano. Samozřejmě ve Star Treku potom, když jim to bylo vytknuto fyziky, tak tam přidali Heisenbergovy regulátory. Jako kdyby si mysleli, že se k něco vyřeší. Potom je tady samozřejmě warp pohon, že? Který ovšem v principu by možná teoreticky mohl fungovat, ale to zatím nikdo neví. Tady jsou laserové zbraně za Star Treku. K tomu nám tam pan profesor Kraus pouštěl takovou velmi zábavnou ukázku, kterou jsem bohužel nedohledal, protože nevím, nezapamatoval jsem si přesně, ze kterého dílu to je. Ovšem kapitán Kirk v té ukázce střílí po nějaké ženě, která jakoby je jeho nepřítel. Vystřelí po ní ten laserový paprsek a ona uhne. Což jako je poněkud v rozporu se základními fyzikálními zákony, protože laserový paprsek letí rychlostí světla. To znamená, že když ho ona uvidí, tak už bude u ní, že? Ne, ona potvora uhnula dřív, než on vystřelil. Právě, že ne, to z té ukázky bylo vidět, že on vystřelil a teprve, když se ten paprsek blížil, tak ona uhnula. Tak, samozřejmě další fyzikální problém je to, že ta loď Enterprise zrychluje poněkud prudce, čili by to ta posádka nemohla přežít. Tady vidíte, mají taková jakoby křesla, tlumiče, jakoby, ono to má nějaký přesný název v tom seriálu, který já teď samozřejmě nevím, že jo. Jsou inerciální tlumiče. Jo, přesně tak, díky. Ale nejsem si zrovna jist tím, že by to moc pomohlo. Tak tady vidíte červí díry Einstein-Rosenův most, který se tam také používá. Existují teorie, podle nichž by tak šlo cestovat i časem, ale problém je, že k tomu, aby se ta červí díra udržela otevřená, tak by bylo potřeba poměrně velké množství takzvané exotické energie, což je záporná energie vlastně, která jaksi neexistuje, že jo? Nebo existuje tak malé množství, že nám to je k ničemu. A omlouvám se, opravdu už nemáme moc času, vzhledem k tomu, že se chci dostat ještě k dalším věcem. A tady ještě poslední věc ke Star Treku, tak to je hologram. Hologram, který se může dotýkat, vy se ho můžete dotýkat. Samozřejmě takový hologram ze světla nejde vytvořit. Můžu na to mít dotaz, na toto téma? Na Star Trek, no. Záhadou skoro všechno, co říkáš, a ještě větší záhadou, že seriózní věci se zabývají
pohádkami pro dospělé, nebo že to jednoduše tím ztrácejí čas, protože myslím si, že v zásadě je to jednoduše banalita tohle to všechno. No tak, já si, myslím, jako, je, jsou ty jako, filmy pro dobře, já si myslím, že můžete mít pravdu, ale tak to záleží na tom, že to záleží na každém, jak si ten svůj čas rozvrhne, co je pro něho důležitý a co není. Jako to já nemůžu hodnotit, že no, Kraus se zabíjí. Popravdě řečeno, věda a science fiction jsou velice úzce propojeny nejenom tím slovíčkem science v tom science fiction, ale spoustu z nás mě nevíma, jaké vědě přitáhlo právě to, že jsme ten Star Trek sledovali a četli jsme ty knížky a takhle začínala spousta vědců, že jo. Isaac, nebo i naopak Isaac Asimov, který vystudoval chemii a psal učebnice chemie prostě i pro školy, tak byl slabý sci-fi spisovatel, který začínal, že jo, na Pulp Fiction a na těchhle těch článcích ve starých časopisech a pak jako ho zajímala věda i tohle to a Lorenz Krauss to samé, ten má nakoukaný Star Trek, baví ho to, že je to člověk, který těmhle s tím věcem fandí, ale zároveň se snaží vysvětlit, co je na tom teda správně a co ne, protože to je zase důležité pro ty další generace, které se na to koukají, vyrůstají na tom a budou chtít vědět, jestli teda něco z toho může být pravda a co vlastně zkoumat a jestli bychom se mohli někam dostat. A tohle z toho není zdaleka záležitost jenom Lorenze Krause, Michio Kaku, který napsal Physics of the Impossible a Physics of the Future, to je vlastně také fyzik původem z Japonska, teďka myslím americký, který se zabývá hodně třeba myšlenkama, který obecně science fiction zdaleka jenom Star Trek přinesli do fyziky a na kterých jako v kterých oblastech je možné bádat dál a kde už se něco objevilo a kde to teda asi jako je skutečně jenom fikce, ale obecně tohle z toho pole je strašně zajímavý právě z hlediska i těch spisovatelů, i těch fyziků nebo biologů nebo všech vědců i potom fanoušků, kteří chtějí vědět, co je správně a co ne. Ostatně ten Kakalios, který tam byl také na Akademii filmu, on měl přednášku jenom o fyzice v komiksech, kde ukazoval se na superhrdinek, co je možné z těch efektů a co není možné. A myslím si, že tohle ta oblast toho výzkumu a přednášení a vůbec jako toho přibližování té vědy veřejnosti je hrozně důležitá právě proto, že na tomhle ukážeme celým generacím lidí, že ta věda je hrozně zábavná a hrozně důležitá v každé oblasti, který se budou věnovat. Že i když budou kreslit komiks, nebo se navrhovat sci-fi seriál, nebo psát knihu, tak potřebují vědět, jak funguje fyzika, biologie a obecně vědní obory. A z tohohle hlediska není divu, že se tomu ty lidi věnují z obou stran. Hledě na to, že to je dost lukrativní, takovýhle činnost. Tak já bych si dovolil pokračovat. Tohle prosím asi poslední slide, myslím, ne. Ne, ještě ne. Tak jenom, že Lorenz Krauss velmi výrazně kritizuje film Interstellar. Tady jenom, jak je v Interstellar řešena černá díra. Z pohledu fyzika je to asi nejlepší černá díra, která se kdy ve filmu nebo v seriálu objevila. A Interstellar vznikl s pomocí tady tohoto pána, což je významný americký fyzik Kip Thorne. No a jenom teda, když jsme byli u toho Star Treku, tak tady jsem si dovolil takový obrázek, jak s pánem s tím mezihvězdným cestováním tady. Tak prosím vás, tady je Slunce, to všichni vidíte. Tady je Voyager. A tady je nejbližší hvězda. Ovšem je to logaritmická škála, že? Takže to je jako v podstatě jsme tak někde na hranici sluneční soustavy. Tak. Tady je ta kniha Atom, za níž Lorenz Krauss získal tu cenu za popularizaci vědy. Ta vyšla i v češtině jako Proměny vesmíru. Můžu ji vřele doporučit, i když jsem ji četl už poměrně dávno. Je to kniha, je to velmi originální kniha, v níž popisuje vlastně vývoj vesmíru od velkého třesku nebo od těch prvních okamžiků, o nich jsme schopni mluvit až po dnešek, a to z pohledu jednoho atomu. Jak ten atom vlastně vznikl, jak se dostal do hvězd a tak dále, jak vlastně probíhala ta pouť
toho jednoho atomu tím vesmírem od prvních okamžiků vesmíru až do současnosti. Tady je ta kniha Hidden in the Mirror, Skryté za zrcadlem, taky vyšla i v češtině. To je ta kniha, v níž kritizuje strunovou nebo superstrunovou teorii. Quantum Man, Richard Feynman a kvantový svět, životopis Richarda Feynmana. A tady je právě Universe from Nothing, vesmír z ničeho. Můžete si všimnout, doslov Richard Dawkins. K němu už se dneska už teda opravdu asi nedostaneme. Tak, tady jsem si jenom dovolil jeden citát z Lawrence Krause. Nevím, jestli ho mám překládat, možná, že ho všichni znáte. Tak jo, tak já to přeložím. Úžasné je, že každý atom ve vašem těle pochází z nějaké hvězdy, která explodovala. A atomy ve vaší levé ruce pravděpodobně pocházejí z jiné hvězdy, než atomy ve vaší pravé ruce. Je to skutečně ta nejpoetičtější věc, kterou vím o fyzice. Vy všichni jste hvězdný prach. Nemohli bychom tady být, kdyby hvězdy neexplodovaly, protože prvky, uhlík, dusík, kyslík, železo, všechny ty věci, které evoluce potřebuje, by nebyly vytvořeny na začátku času, ano. Byly stvořeny v nukleárních pecích hvězd a jediná cesta, jak se mohly dostat do vašich těl, bylo, pokud ty hvězdy explodovaly. Tedy, zapomeňte na Ježíše. Hvězdy se obětovaly, abychom my tady dnes mohli být. Byli dostatečně laskavé. Tady vidíte obálku toho filmu, který natočil s Richardem Dawkinsem a s dalšími nevěřící. A tady je Lawrence Krauss v České televizi. Tak. Kolik máme času? 3:47. Tak jo, tak já se to pokusím vzít rychleji, ale tak jo. Tak. Další naprosto úžasná věc, která byla na Akademii film Olomouc. Výzkum českých vědců, především na Špicberkách, ale nejenom tam. Jak můžete si vidět, v Česku mají ty přístroje na 35 lokalitách, ve Slovensku na 22, Slovensko 6, tady tyto státy 4 a některé mají dokonce i v Kalifornii, v Peru, v Kyrgyzstánu a tak dále. Vedoucí výzkumu je doktor Josef Stenberg, kandidát věd, kterého vidíte tady na tomto obrázku. A výzkum probíhá pod Ústavem struktury a mechaniky hornin. Tady vidíte obálku toho filmu. A tady vidíte mapu Špicberk a základnu českého týmu. Tak. Tady vidíte přístroj TM71, který právě k tomu měření používají, který vynalezl inženýr Košťák. Prosím vás, tento přístroj je český vynález, světový unikát, nikde jinde žádný takový přístroj nemají, jenom my ho máme a jenom my jsme schopni s ním dělat tady toto měření, nikde jinde na světě. Tady vidíte, jak ten přístroj vypadá, tady ho vidíte umístěný do skalního bloku. A tady vidíte jeho princip. Vlastně v tom přístroji jsou dvě deskyčky, na níž je takováto spirála, malá. A z toho, jak se ty přístroje, jak se ty deskyčky jakoby pohybují vzájemně, tak oni jsou potom schopni odečíst z toho, jak probíhal ten, jaké byly pohyby tady v těch skalních blocích. Ano, přesně tak. Tady to vidíte ještě jednou. A tady vidíte, jak sejímají ten přístroj. A to je právě na tom taky úžasné, že oni vlastně ten přístroj
nemusí mít žádný přísun energie, není potřeba ho nějak zvlášť složitě z něj ta data získávat, stačí k tomu obyčejný digitální fotoaparát. Někde už je mají i automatické ty přístroje, na několika místech, zatím ne na většině. Ten přístroj je schopen pracovat i pod vodou nebo v nějakých vlhkých prostředích. Tady vidíte ještě znovu několik fotografií, kde jsou ty přístroje umístěny. Tady vidíte náš členy toho našeho týmu na Špicberkách. Tak, tady vidíte umístění těch přístrojů. Třeba u nás na ledových slojích u Vranova nad Dyjí a u Znojma jeden. Další jsou všude možně po České republice. Tady máte všechny ty čtverečky, tam jsou ty jejich přístroje. Tady je mapa zemětřesení v posledních 7 dnech a barva toho kroužku značí, v jak velké hloubce bylo hypocentrum toho zemětřesení. Červená je nejnižší hloubka a teď se nejsem jist, myslím, že modrá nebo fialová je největší hloubka toho hypocentra. Tady jsou přístroje na Slovensku a ve zbytku Evropy. Vidíte v Bulharsku, v Řecku, v Německu a tak dále. Tak, ten odečet přístrojů provádí jednou měsíčně. Případně pokud jsou nějaké mimořádné události, tak po globálních seismických jevech, které jsou od plus 8. stupně Richterovy škály a po lokálních seismických jevech plus 5 stupňů Richterovy škály. Na několika místech, které mají automatické odečty, jak jsem říkal, a také se v rámci tohoto projektu monitorují svahové deformace v Česku, na Slovensku nebo na Kanárských ostrovech. Tak a výsledky. Před těmito velkými zemětřeseními 97 Irán, 2004 Indonésie, 2011 Japonsko byly zaznamenány anomální pohyby v rámci řádu desetin milimetrů. Prosím vás, když říkám, že byly zaznamenány před těmi zemětřeseními, tak to znamená samozřejmě, že oni to odečetli až potom, ale z té doby předtím, než došlo k tomu zemětřesení, tak tam jsou ty anomální pohyby. Pohyby byly zaznamenány na všech, nebo na skoro všech těch detektorech, které mají různě po světě. To znamená, že ty pohyby nemohou být tektonického původu, ale musí se jednat o pohyby v zemském plášti. To už je spolehlivě dokázáno z těch výzkumů. Ovšem, asi si uvědomíte, že mezi tady těmito zemětřeseními byly i jiné velké, například 2010 na Haiti, a ty mají jiný původ, takže ty nebyly tedy zaznamenány na všech těch přístrojích a nijak tedy nesouvisí tady s těmito pohyby v zemském plášti. Zatím ještě je nedostatečná statistika, bude potřeba měřit ještě nějakou dobu. To znamená, že i oni sami přiznávají, že zatím nerozumí dostatečně těm výsledkům. Ovšem, jak jsem říkal, to, že se jedná o pohyby v plášti, je už prakticky jisté. A z toho tedy plyne zajímavá možnost, že by šlo do budoucna aspoň částečně předpovídat zemětřesení. V případě, že by tady na všech těch přístrojích byly automatické ty odečty a že by se zlepšila statistika a porozumění těm výsledkům, tak by patrně šlo předpovídat zemětřesení. Zatím zase je to tak, že se neví, jestli by jenom věděli, tak zaznamenali jsme pohyb, tak přijde někde zemětřesení a vůbec nebudeme vědět kde. A nebo jestli by z toho nějak šlo určit i přibližně ve které oblasti. To zatím ještě je ve fázi výzkumu. Ono se vlastně ty změny právě našly jakoby úplně všude, kde měly ty stanoviště před nějakými těmi velkými zemětřeseními, že tam došlo k pohybům a vůbec se nepředpokládalo, že by to mohlo
být takhle celosvětové, protože převážně se považují zemětřesení, že vznikají kvůli pohybu jenom v zemský půře, že se tam třou ty desky o sebe, že ta nová pohoří a tak dále, ale tohle se naznačuje, že je to mnohem globálnější jev a že některá zemětřesení jsou skutečně způsobena tím, co se děje ještě pod tou zemskou půrou, kde vlastně to jakoby otřese nebo trošku pohne vlastně úplně všema těma deskama dohromady najednou, takže se ty změny najdou opravdu všade, úplně po celém světě. To je docela fantastické zjištění. Ano, to jsem chtěl ještě dodat, že vlastně bez ohledu na to, jestli potom to bude mít praktické využití nebo ne, bylo by samozřejmě skvělé, kdyby mělo, tak ale z geologického hlediska je to naprosto převratný, úžasný objev už teď. Bez ohledu na to, jestli to bude mít nebo nebude mít praktické využití. Tak a poslední část mého povídání o Akademie from Olomouc se týká přednášky, kterou pronesl Pavel Gabzdil, jak poznat meteorit. Prosím vás, teďka tam budou spíše fotografie, takže budu ty fotografie nějak komentovat. Pavel Gabzdil je jinak autorem tady těchto dvou knih. Tady tato je, myslím, ještě k dostání, tady tato už bohužel ne. Pavel Gabzdil, mimochodem, také jsem se snažil přesvědčit pana Gabzdila, abych šel přednášet tady sem k nám na pátečníky. Trochu potíže v tom, že je z Brna, ale souhlasil, že od nového roku bude mít snad více času, takže by mohl případně přijet. Tak, pan Gabzdil se narodil v roce 1974. Narodil se, pracuje na Hvězdárně a planetáriu v Brně a také působí na Masarykově univerzitě v Brně na přírodovědecké fakultě, kde přednáší planetární vědy. Tak, prosím vás, musíme si ujasnit nějaké základní pojmy. Tak, planetka je těleso, jehož dráha je známa. Meteoroid je těleso do 100 metrů, obíhající kolem Slunce po neznámé dráze. Meteor je optický jev, který vidíme při průletu kosmického tělesa atmosférou. Meteorit je kosmické těleso, které dopadlo na povrch Země nebo jiného tělesa sluneční soustavy, a je to tedy zbytek z meteoru. Mikrometeorit je těleso menší než 1 mm a meteorit s rodokmenem je meteorit, u nějž je znám jeho původ. To znamená, že se ví, z kterého tělesa sluneční soustavy přímo pochází. Ještě tam bude úplně bolit, což je... Ano, samozřejmě, samozřejmě, to jsem zapomněl. Díky za doplnění. Tak, tady vidíte nejčastější skupinu meteoritů, což jsou chondrity. Chondrity se nazývají podle tady těchto útvarů, které jsou vidět v tom meteoru, takzvaný chonder. Ovšem pozor, jo, většinou nejsou takto výrazné. Tady to je fotka opravdu hodně výrazného meteoritu, ovšem většinou tam zdaleka nejsou ty chondry vidět tak dobře, jako tady na tomto konkrétním obrázku. Ten meteorit, když dopadne na Zemi, tak řada lidí si myslí, že by měl být úplně celý černý, že i když ho rozlomíte nebo rozřížete, tak by i uvnitř měl být černý. Není to tak? Ten meteorit by měl mít na sobě jenom takovouhle černou vrstvičku silnou maximálně 2 mm z toho, jak prolétá tou atmosférou. Tady vidíte ještě nerozlomený, tento tady má po celé ploše. A také řada lidí si myslí, že když ten meteorit dopadne, tak by se o něho mohla popálit. Nemohla, protože při průletu tou atmosférou se nestihne dostatečně prohřát. Tak. Tady je druhý typ meteoritu, takzvané achondrity. To jsou výbrusy, že jo? Ano. A tady jsou železné meteority. Ty jsou typické tady takovými to útvary na svém povrchu. To jsou nikloželezní, tam je vždycky 35 na 70, na 65. Jo. Tak a tady jsou asi nejkrásnější meteority, které můžete najít. Nazývají se palasity. Tady vidíte, jak jsou krásné, když je držíte proti slunci. No a to i ty železnoniklovy taky, oni mají křevy v sobě a to jsou taky pěkný. Národní muzeu jich je spousta. Jo, tak jako
tohle je můj osobní názor, že ty palasity jsou nejhezčí. To samozřejmě jako nikomu tady nechci vnucovat. Tak, ale teď zajímavá statistika. Kde se našly meteority? Vidíte, že více než 2/3 meteoritů se našly v Antarktidě. V severní Africe, což znamená na Sahaře, se našlo 15% meteoritů a zbytek, celý svět, vlastně připadá tady jenom na nějakých necelých 17%. Proč to tak je? No, protože v Antarktidě a na Sahaře se ty meteority dobře hledají. No ne, ale procentuálně na rozlohu je ten Oman na prvním místě, ještě před Antarktidou. Taky poušť. Jo, ano. No, ale v Ománu je taky poušť, ano. V té Antarktidě tam nejenom, že tam je led, ale... No, tam právě, že tam, když je ten ledovec a on nějak teče, že jo, tak ta moréna toho ledovce hromadí ty meteority, takže potom stačí přijít k té moréně ledovce a vyzvírat to tam. Takže jsou známy případy, kdy třeba byla nějaká expedice do Antarktidy, právě přišla k nějakému ledovci, vyzbírala tam všechny ty kameny, co byly černý, protože to měly jakoby 90% pravděpodobnost, že jsou meteority, no a počet světově známých meteoritů se zvýšil o 80%. Z této jedné expedice z toho jednoho ledovce. Ale ten Oman, i když Oman má velkou část území poušť, tak to nedává, není dostatečným zdůvodněním, protože tam těch 6-8%. Návrh, no. Po té Antarktidě za stolik lidí nechodí. Prosím vás, takhle, já jsem se k tomu hnedka chtěl dostat, jo? Že ono většinou, to je už vyzbíraný všechno, bohužel. Říkal pan Gabsdil, že třeba právě na té Sahaře, v té severní Africe, že tam jsou v těch oblastech, kde se ty meteority nejvíc nacházejí. Takže tam jsou vidět pruhy od jeepů, které jsou od sebe maximálně 10 metrů. Tak dokonale je to tam proježděný. To znamená, že dneska už většina těch meteoritů tam je vyzbíraných. Těch, který teda šli snadno najít. A tady jsou ještě marsovské meteority. A kde se nacházejí? Antarktida, severní Afrika, Omán. Tady vidíte statistiku jednotlivých let. Vidíte, že nejvíce v jednom roce našlo 8 marsovských meteoritů. S čím souvisí otázka, jakou cenu ty meteority mají? No možná vás to překvapí nepříjemně, že průměrná cena meteoritu za gram je jenom asi 40 korun. Což je daleko méně, než je cena zlata za gram nebo stříbra za gram a tak podobně. No je to způsobeno tím, že asi 80% nalezených meteority jsou ty chondrity. A právě ty tak rapidně snižují tu cenu. No ovšem, kdybyste měli to štěstí a našli meteorit z měsíce nebo z Marsu, tak ten stojí třeba až 100 000 korun za gram. Čili kdybyste našli nějaký větší, tak byste mohli mít vystaráno. Tady jsou právě dva lunární meteority na ukázku a dva marsovské meteority. Tak, tady schválně, kdo ví, co to je? Nikdo? To je ta kába, ne? Ne, to není. To je, prosím vás, tohle je největší meteorit na světě nalezený. Jmenuje se Hoba, leží v Namibii a dříve měl 64 tun, ovšem dneska už má jenom 60. Možná, ano, protože všichni návštěvníci se z něj jakoby postupně odlupujou a za těch 100 let už 4 tuny jaksi stopily. Tadyhle je další slavný meteorit, který jsem tam měl už předtím u těch železných meteoritů, meteorit Cichote Jalin. Ten je tak slavný, protože se z něj našlo hodně úlomků a všude možně, ve všech možných muzeích se dá vidět. Dokonce byl svého času vystavený i tady v Praze, nejsem si jistý, jestli je tady ještě teď. Jak byly ty kameny v Ruzyni?
tam byl čeliabinský meteorit a meteorit Cihote-Alin. Ale oni to potom přeskovali z Ruzyně někam jinam a od té doby jsem tam nebyl, takže nevím, jestli tam ještě je. Ale můžete to zkusit. A tady prosím nás, toto je úlomek čeliabinského meteoritu. Tady jsem si zase nemohl odpustit jeden vtipný obrázek s carem Putinem. Tak prosím vás, tady je meteorit, který způsobil arizonský kráter, k němu se dostanu za chvíli. Tady je čeliabinský meteorit, tady je pro srovnání Boeing 747 a tohle nevím ani, to jsem línej číst, to je nějaká loď. A tady je ten meteorit Hoba a tohle je tunguský meteorit, nebo tunguská kometa. A tady je Chelyabinsk, Tunguska a Chicxulub. Tak, tady se právě dostáváme k tomu arizonskému kráteru. Tento pán se jmenuje Daniel Beringer, nebo jmenoval. On už samozřejmě nežije. Ten jako první právě prokázal impacting kráter na Zemi. Tady tento. No a jeho příběh je takový trochu, řekněme, dost smutný, ale se šťastným koncem. On totiž se domníval, že v tom kráteru budou zbytky toho železného meteoritu, že tam bude těžit železo. No ale nenašel tam nic. I když se dlouhodobě snažil, tak v tom kráteru nenašel nic, no protože samozřejmě ten meteorit se při tom nárazu téměř vypařil a zůstaly z něj možná nějaké malé úlomky. A jenom asi 3 dny potom, co mu jeho lidé sdělili, že opravdu tam nic není, tak dostal infarkt a zemřel. Ovšem jeho rodina, nebo takhle, ten šťastný konec je, protože jeho rodina ten kráter vlastní dodnes a vybírají tam tučné vstupné. Takže vlastně já si myslím, že na to vybrali už více, než kolik by vydělali na tom železu, kdyby tam opravdu nějaké bylo z toho meteoritu. Tak, teď se dostávám k největším impactním kráterům. Tady je první místo, kráter v Redeford v Jižní Africe, který má průměr 300 km a je přes 2 miliardy let starý. Prosím vás, tady toto číslo, to je stáří v milionech let. Můžete si všimnout, že ku podivu, tam to je ještě docela vidět, jo? Tady takhle, když se zaměříte, tak tady je jakoby nějaká trochu struktura toho kráteru, tam je ještě vidět. Což na jiných i mladších kráterech není vůbec. Jak uvidíme za chvíli. Třeba tady, prosím nás, tohle, byste asi nevěřili, že může být druhý největší impactní kráter v Sudbury, v Kanadě, který má průměr 250 km. A tady je asi nejslavnější kráter s výjimkou teda toho arizonského Chicxulub na Yucatánu, který pravděpodobně vyhubil nebo pomohl vyhubit dinosaury, který je 65 milionů let starý. Tady potom jsou další, jak jsme na tom? 7 a 5. Jo, tak ještě 10 minut můžu, ne? No už ne, ale tak mě to už to tak ne. Tak. Tady naopak tento kráter Manicouagan v Kanadě je, myslím si, jako naprosto jasný, to byste věřili určitě, že to je impacting kráter. Tady zase ve Švédsku, ten je taky docela patrný. Naopak třeba tady tyto dva krátery, ty nejsou vidět vůbec. A máme tam ten kráter, ze kterého vznikly Vltavíny? Nemáme, protože ten není z těch největších. No, ale bude tam ještě jeden slide, nebo dva slidy a bude tam český kráter. I když on to tak zase úplně kráter není. No. Tak, tady jsou prostě nás hypotetické krátery, nebo nepotvrzené krátery. Tady tento
by měl mít údajně až 600 km v průměru, čili dvakrát větší než ten v Redefort v Jižní Africe. Tady takový, že to trochu vybízí k tomu tady tento tvar toho labradorského poloostrova. Tady kráter, údajný kráter v Antarktidě a údajný kráter u pobřeží Austrálie. Ovšem, jak říkám, tyto krátery nejsou potvrzené. Tady jsou zase další případné krátery v Austrálii. Teď se nejsem jistý právě, že v nedávné době byl potvrzen, pokud jim, asi 400-kilometrový kráter v Austrálii. Největší. A mohlo by to být tady jeden z těchto, ale zatím jsem k tomu nic pořádně nedohledal. Tak, a teď český kráter, prosím vás. Toho, že Čechy nebo český masy vypadá jako kráter, si všiml už Galileo Galilei, který ve své knize Sidereus Nuncius, což znamená něco jako hvězdný průvodce, napsal, že nějaký kráter na měsíci vypadá jako Čechy. Potom 300 let se nedělo nic, až potom v roce 1989 pánové Elbeis a Papagiannis si tu knihu přečetli a začali tuto myšlenku prosazovat. Po revoluci přijeli do Česka, tady jim naši geologové vysvětlili, jak vznikl český masiv a že to s kráterem nemá nic společného. Takže to jako s tím přestali. No ale chytil se toho zase Petr Rajlich, náš geolog, který napsal knihu Český kráter, která, pokud vím, je ještě k dostání, a který zase tuto myšlenku toho, že Česko je obrovský kráter o průměru, já nevím, 500 km zase začal prosazovat. Ovšem, v současnosti proto, že Čechy jsou kráter, není jediný pořádný důkaz. To za prvé. A za druhé, kdyby to tak bylo, tak by to vyvracelo teorii deskové tektoniky. Čemu se samozřejmě všichni brání. Protože za to v podstatě neexistuje alternativní rovnocenná teorie. Protože ten kráter, prosím vás, by měl být asi 2 miliardy let starý. A v té době ještě nic takového jako český masiv neexistovalo. Tak. Tady jsou nějaké energie toho impaktoru a jak velký kráter z toho vznikne. A tady jsou potvrzené impactní krátery a jejich stáří. Ty červené jsou nejmladší, ty modré jsou nejstarší. A jejich průměr. Tady vidíte, že mnoho z těch největších, například tady je ten Redefort, tak a nejde ani pořádně tady vidět, protože jsou překryty jinými mladšími krátery. Tak, a teď ještě jedna důležitá věc. V roce 2008 byl pozorován asteroid, nebo meteoroid, který o kterém se potom zjistilo, že dopadne na Zemi. Propočítala se dráha a zjistilo se, že dopadne na Zemi. To byl první takový případ v historii, kdy ještě předtím, než tohle se dopadlo na Zemi, tak se o to vědělo. Čili vlastně ještě ve vesmíru se stal s meteoroidu planetkou. A tak se řešilo tedy, kam se dopadne. No, bylo spočítáno, že dopadne do Súdánu. Všichni se oddechli, že jo, protože Súdán nikoho moc nezajímá. Ale potom to tam šli hledat. Takže tady vidíte, kde se našly všude ty úlomky. Tady vidíte pátrací tým. A tady vidíte jeden z těchto úlomků toho meteoritu, který se našel v tom Súdánu potom. Tady ještě něco k meteoritům s rodokmenem. A vlastně vůbec první známý pozorovaný pád meteoritu, který je už přes 200 let starý, už stanožova na Jihlavsku. Údajně tam dokonce jeden z těch úlomků spadl asi jenom 2 metry vedle nějakého muže, který byl v tu dobu na náměstí nebo na návsi.
Prosím vás, ještě jedna věc k tomu. Není potvrzen žádný případ, kdyby meteorit, který dopadl, někoho zabil. Pokud o tom někdy uslyšíte, tak to jsou mýty. Samozřejmě nemluvím o dinosaurech a tak podobně, ale v moderní době. Ale najednou Inku spadl na záda, cítil jako šlehnutí bíčíkem, byl to asi 2 centimetrový metr. Jo, tak samozřejmě dopadnout může, jo, ale není mezi nám případ, kdyby někoho zabil opravdu ten meteorit. Tady jsou úlomky toho stonařovského meteoritu a tady jsou právě ty meteority s Rodokmanem. Tohle je meteorit Morávka, meteorit Žďár, meteorit Příbram a meteorit Benešov. V hledání těchto meteoritů s Rodokmanem jsou naši astronomové naprostá světová špička. Když se podíváte na seznam meteoritů s Rodokmanem, to znamená těch, u nichž byl pozorován dopad a u nichž se potom spočítala dráha toho meteoritu a ví se, odkud pochází, tak více než polovina známých meteoritů jsou nálezy českých astronomů. Nejenom z Česka, ale i z okolních zemí. Tak, a úplně poslední slide. Historie cestování časem. Úžasný dokument, který můžu jenom doporučit, pokud někdy budete mít možnost, tak se na něho určitě podívejte. Je to fiktivní dokument o tom, jak tento pán, Edward Page, se strojí za druhé světové války tajně, jakoby on je vedoucí nějakého projektu, jako byl projekt Manhattan, tak on vede nějaký svůj projekt a se strojí funkční stroj času. A teď ten dokument je o tom, jak probíhají ty jednotlivé časové linie, jak jemu zemře manželka třeba a on se rozhodne cestovat do minulosti a změnit to. A teď je tam asi 10 časových linií a různě to tam zamotává a je to velmi zábavný dokument, rozhodně doporučuji. A právě nejlepší scéna toho dokumentu je, když v jedné té časové linii je tam televizní studio ze zpráv a tam ten americký moderátor hlásí. Tento den se zapíše do historie. Rusové právě přistáli na měsíci. A máme tady první... máme tady první zprávu od prvního člověka na měsíci, kterým je Jurij Aleksejevič Gagarin, který říká: je to malý krok pro Rusko, ale velký skok pro komunismus. Tak, já vám děkuji za pozornost. Kolik máme času? Tak na dotazy tak jako 7-8 minut, takže nějaké 2-3 závažné dotazy a pak se přesuneme do Café Campus. Ale prosím nás k tématu dotazy. Je tu kromě mě někdo, kdo vůbec neviděl ani jeden díl Star Treku? Já nevím, prosím vás, je tady někdo, kdo neviděl ani jeden díl Star Treku, prosím vás? Hlašte se. Prosím? Norský boj 2007, zemětřesení, třetí magnitudu a nikde ani kamíny. Co to bylo? Prosím vás, to nevím, to nejsem schopen takhle říct. O norském bolidu. To bohužel moc nevím, ale můžu vám to dohledat, samozřejmě. Ale pokud nikde nebyl ani kamínek, tak bych předpokládal, že se ten meteorit vypařil. Nebo dopadl do takového terénu, že tam nešlo nalézt ani jeden ten úlomek. Ono ostatně v některých těch našich dopadech, třeba ten meteorit Morávka, tak některé úlomky se sice našly, ale ty hlavní úlomky dopadly někam do Beskydských lesů, kde je prostě nikdo hledat nebude. A znám seismometrů, byl jaký otřes se to dělá seismometrický měřeno? Myslíte tu Morávku, jo? Nevím. Tak nevím. Regulérně změření. Ale v každém případě třeba taky ještě ty úlomky můžou být tak malý, že se v podstatě nedají najít ani s pátračkou kovu, jo? To teďka taky, když jsme hledali ten žijářský meteor, já jsem se taky účastnil asi 2 těch hledání, no tak prostě to je sisyfovská práce, že? To je hledání jehly v kupce sena, tam chodíte po poli a teď
buď ten meteorit nevidíte nikde a přehlídnete ho, anebo ho vidíte všude a prohlížíte všechno zbytečně. No. Ten tunguskej byl patrně ledovej, to byla špina. Ano, to byla kometa patrně. Ano. Oni tam našli, že jo, takový, jakoby ten kráter s tím, že tam byly ty popadený stromy takhle od sebe. On patrně přijel, explodoval. A asi ve výšce 10 kilometrů se říká, že explodoval. No, maximálně takový půlmetrový ty a tenhle jsem blbě hledal. Jo, ano, to máte, jasně, to máte pravdu. Ten tunguský v úvozovkách meteorit byl patrně kometa. I když samozřejmě zase se můžete setkat i s různými exotičtějšími vysvětleními, jako například, že tam, že se Země srazila s černou dírou, nebo že s antihmotou, anebo dokonce, že do Země narazila mimozemská loď, jo, ale... To je len z roku 62, astronauti, myslím, se to nevím ještě. Jo. Ano. To ještě len klasický... Jo, prosím vás, a ještě jsem si vzpomněl, tak jak jsem mluvil o tom Fritzi Zwickym, tak ono se to málo ví, ale... On měl českou matku, taky nevím otce, ale taky byl z nějakého... Prosím? Fritz Zwicky, No, Fritz Zwicky. Tak on byl Američan, pocházející ze Švýcarska a měl českou matku a otce měl nějakého, tak nevím, Bulhara, nebo ne, já nevím, nějakou takovou tu národnost, jo. Takže vlastně na to máme taky... svůj podíl v úvozovkách na tom objevu té temné hmoty a dalších objevů, které on uskutečnil. Tak možná máme čas ještě na poslední otázku. Ano? Já bych se jenom zeptal, když se mluví o těch modelech vesmíru, no. A temná energie a temná hmota, jaký je rozdíl, prosím vás, jak to oni odlišují? Jo. Je energie ekvivalentní s hmotou. Kdy můžu říct tak... temnou hmotu a kdy můžu říct spíš temnou energii? Co to je? Jo, tak jasně, tak zase to bych chtěl samostatnou přednášku, jo. Ale ve stručnosti. Temná hmota je opravdu hmota. To znamená, byla teorie, že temnou hmotu tvoří nějaké vyhaslé hvězdy, to znamená hnědí trpaslíci třeba, nebo nějaké planety, které odletly od svých hvězd, ale tato teorie je už zavržená, protože to zdaleka nedostačuje k těm 27%, který se teď říká, že ta temná hmota tvoří. Takže teď se má za to, že temnou hmotu tvoří nějaké exotické částice, které interagují pouze slabou interakcí s běžnou hmotou. Říká se jim slabě interagující masivní částice, anglicky WIMPy. To znamená, že se mluví o nějakých axionech, supersymetrických částicích, což jsou zase částice, protože máme bosony a fermiony, že jo, takže a je to nespravedlivý, jakoby se řeklo, že je nespravedlivý, že některé částice jsou bosony a některé jsou fermiony, tak se k němu vymysleli supersymetrické částice, jakoby partneři. A různé další hypotetické částice se uvažují, že by mohly tvořit temnou hmotu. Ovšem zatím nebyla spolehlivě nalezena žádná, i když už se mluví o tom, že snad nějaké první náznaky by mohly být. Zatímco temná energie není tvořena žádnými částicemi, ale je tvořena buď tedy energií vakua, nebo pátou základní interakcí dosud neobjevenou, anebo nerozumíme gravitaci. No. To jsou tři nejzákladnější, nejpřímanější vysvětlení. My v podstatě víme jenom to, že to je ta věc, která rozfukuje ten vesmír, že jo? Ta, která způsobuje tu zrychlenou expanzi, ale nic jiného se o tom zatím neví a jsou to jenom spekulace, takže je to skutečně jenom nějaká energie, která něco dělá, ale nevíme nic dalšího. Je to to, co se musí dostat do výpočtu, aby to vyšlo. Ano. Když jsem náhodou viděla v televizi na Zoom, šlo o temné hmotě, o výpek, že nějaký vědecký tým má 800 metrů hlubokým starým dole na železo z krystaly snad cézia, jestli si to pamatuju. Asi jsou podchlazený, aby se jim nekmitala mřížka. A že už jako zaznamenali asi tři nárazy do toho krystalu, že se jako rozkmitaly ty
částice, že by to mohlo být, že toho narazila temná hmota. Takhle, není to potvrzený. Opravdu to není potvrzený, za kým se musí počkat ještě. Taky detektor AMS na ISS, jakoby tam se objevují nějaký náznaky a z dalších detektorů taky, ale zatím opravdu nic není spolehlivě potvrzeno. A pokud jde o ty doly, tak to není jenom tenhle ten. Je více takovýchto dolů, kde jsou vědecké přístroje, ono většinou to jsou třeba i multidisciplinární ty detektory. Třeba Japonci mají Kamiokande, kde se měří ten rozpad protonu, ale mohlo by to posloužit i k dalším věcem. To je to, jak to mají v té vodě? Ano, tam mají vodu, no. Ano, další debaty, prosím vás, pokud na mě kdokoliv budete cokoliv mít, tak samozřejmě v Café Campus.